не с тобою я, а моє мило, аж до рана танцювала. Очі сині захіла, веселості заспіла. Otče Josefe, který jste připutoval z Olomouce, vítáme vás na svatém hostině právě v té příležitosti poutě muzikantů. Vítáme taky muzikanty, kteří připutovali z celého Valašska a přilehlých končin. Vítáme vás všechny poutníky, kteří jste přišli zblízka i zdaleka právě z toho důvodu, že máme tu zkušenost, že zde na hostině je něco, kde se Bůh dotýká našich srdcí. A děkuji Otci, že jsi udělal čas a vážil těch 50 kilometrů až tady k nám. Takže vítejte, Otče. Otče Josefe, děkuji za přivítání tobě jako rektorovi baziliky na svatém hostině. Já si dovoluji pozdravit vás všechny, na první místě vás, muzikanty z různých dechových hudeb. Buďte i ode mě vítání, bratři a sestry, vy všichni, kteří dnes přicházíte jako poutníci. Svatého apoštola Pavla Kolosanů. Bratři, když jste s Kristem byli vzkříšeni, usilujte o to, co pochází z hůry, kde je Kristus po boží pravici. Na to myslete, co pochází z hůry, ne na to, co je na Thank you.
vše. Někdo ze zástupu požádal Ježíše: Mistře, řekni mému bratrovi, aby se rozdělil se mnou o dědictví. Odpověděl mu: Člověče, kdo mě ustanovil nad vámi soudcem nebo rozhodcím? Vy, kteří milujete dechovku, vy, kteří jste přišli dnes na svou osobní pouť, na svatý hostín, bratři a sestry, když zemřel v jedné farnosti náhle muzikant, který znamenal pro tu kapelu velmi mnoho, tak hledali píseň, kterou by se s ním rozloučili. A vybrali tu, kterou mnozí z vás znáte. Hraje i tu Faranka nebo Stříbrňanka, muzikanti z Moravy. Protože ta píseň vyjadřuje asi poslání dechové hudby na Valašsku, Slovácku, na Hané, všude tam, kde jsou muzikanti. Ať bohatství letošní úrody přispívá ke zmírnění hladu a bídy ve světě. Prosíme tě, vyslyš nás. Ať těm, kterým není dopřáno prožívat radosti na tomto světě, se dostane věčné radosti. Něčím, co si ponesete v tašce nebo kabelce, ale především s tím, co si uložíte do svého srdce a k tomu a k dalšímu vašemu životu přijměte Boží požehnání. Pane s vámi, požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec, i Syn, i Duch Svatý. Amen.
jděte ve jménu Páně. Věřím, že nejenom za dechovku, a i když ta dechovka dokáže potěšit u srdce, věřím, že jste tady přijeli hlavně za tím duchovním. A to vám také schvalujeme všetci. Protože i my všetci jsme tady přijeli jako půdníci na svatý Hostín a chtěli bychom celé to naše konání, ať už při mši svatej, nebo tady ten koncert pro vás, pro všechny, jak si pojmout jako poděkování za to, že umíme přečíst ty puntíky, já teda ne, tam ti, co stojí a hore na vrchu, přečíst ty puntíky a že podle nich, a i když jsme přijeli ze všech chutů, nejenom Moravy, ale dneska i ze Slovenska dokonce, tak můžu říct, že už ta naša půdě je mezinárodní, tak za to chceme děkovat Pánu Bohu a chceme rozdávat radost vám všem. Věříme, že se nám to dneska podaří a abych to nezdržoval, poprosím pány dirigenty, tu první pesničku, to jste poznali už, dirigoval pan Libor Mikl a včera tam František Maňas, který bude dirigovat další skladbu. Thank you.
nejmladšího muzikanta a vždycky jsme ho vytáhli na pódium, aby se ukázal, tož prosím vás, zatleskajte nejmladší muzikantovi. A má klobouk. A Libora poprosíme, aby se ujal taktovky a hrajeme další kůsek pro vás. Láska nehněvaná, není milovaná, ta se Pánu Bohu zaplatit musí slzíčkama. Ten, kdo netrucuje, je ně. Yeah.